Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Hostem studio Triko je tento týden profesor, inženýr Petr Drulák, PhD, vystudovaný ekonom, dnes politolog, učíte na vysoké škole, politický aktivista, nebo politik? Těžko říct, politik určitě ne. Aktivista má takové zvláštní konotace. Ale je pravda, že jsem v jednom spolku. Takže... K tomu se dostaneme, ale já bych se napřed zastavil u Ústavu mezinárodních vztahů, kde jste byl v letech, jak jsem si přečetl, 2004 až 2013 ředitelem a odkud vás nedávno vylili. Petře, profesore, proč vylejou profesora z Ústavu mezinárodních vztahů, který spadá pod ministerstvo zahraničních věcí? Tak Ústav mezinárodních vztahů, to je taková kapitola mého života, na kterou vzpomínám hrozně rád, protože když jsem v tom ústavu působil, pak jsem ho vedl, tak tam byl skvělý tým a dělali jsme spoustu zajímavých analýz. A už v té době jsme vlastně se neustále dohadovali s ministerstvem zahraničí, které je zřizovatelem, nad tím, co je akademická svoboda, co není. Já jsem s tím měl vlastně, neustále jsem měl spory s Cyrilem Svobodou, s Tomášem Pojarem, se Schwarzenbergem, s lidmi kolem nich hlavně. Ale tak to v akademické sféře má být, tak to, ne? Tak to je a já myslím, že vlastně něco si vysvětlit ne. Většinou si to nějak nechali vysvětlit ty lidi. No a teď je tam vlastně na tom ministerstvu zahraničí trochu jiná garda. I v tom Ústavu mezinárodních vztahů bylo trochu jiný vedení. Mm-hmm. A v podstatě ta moje publicistika, která podle mě je vždy fakticky podložená, prostě narážela na to, že se střetávala s tím, co říká pan Lipavský a vlastně lidé kolem něho. Jako ta jediná správná pravda. To je ta, to je ta jejich linie a prostě myslím si, že ten Ústav mezinárodních vztahů, to vedení, to tomu ministerstvo prostě ministerstvu nějak moc nedokázalo vysvětlit. Jo, co je výzkum, kde jsou meze nějaký svobody, kde nejsou. A nebo to nechtěli vysvětlit? To já přesně, já nevím přesně, co se odehrávalo v těch rozhovorech mezi nima. Takže nakonec tedy napřed se mě pokoušeli z toho Ústavu mezinárodních vztahů dostat tím, že porušuji jakýsi etický kodex, že vystupuju nekorektně. Etická komise mě očistila, ředitel mi posílal různé vytýkací dopisy, no a pak vlastně přišli teda s jiným řešením, že jsem nadbytečný, jo, tak udělali reorganizaci. Ta věc, a bráníte se tomu? Bráním se, vedeme, zastupuje mě paní senátorka Zvěrtek Hamplová, máme dva soudní spory, uvidíme, jak to celé dopadne. Tak na to se docela těším. Já jsem svůj spor se státem po 20 letech vyhrál. Po 20 letech? Dám vám pak knížku. Na to člověk musí mít nervy. No to jo. Nesouvisí ono to také s tím, že přece jenom i vy osobně ve svých názorech se nějakým způsobem vyvíjíte s tím, jak stárneme, tak jsme moudřejší, ale oni se také mění kulisy, ve kterých žijeme. Já bych řekl, že se určitě jsem se nějakým způsobem vyvinul, to je pravda. A je to možná dáno i tomu profesní zkušeností, protože víte, řada mých kolegů, kteří vystupují jako analytici, já už bych teď u většiny těch analytiků dával uvozovky, jo, protože většinou to žádní velcí analytici nejsou, akorát prostě reprodukují nějakou propagandu. Ale ti, kteří vystupují tímto způsobem, tak často nemají reálnou zkušenost s tím, jak funguje politika, jak fungují reálné instituce, jak fungují ministerstva, jak funguje Evropská unie. Já jsem tuhle zkušenost měl, 6 let jsem ji měl a myslím si, že to hodně posunulo můj pohled na svět. Více než věk. Jo, věk samozřejmě posouvá, ale měl jsem tuhle institucionální zkušenost a také samozřejmě i ty instituce, které pro nás byly tak důležité v 90. letech, pro mě teda byla hodně důležitá Evropská unie. Víc vždycky pro mě bylo. Já jsem si přečetl, že jste byl nadšený federalista. S federalistem to bylo složitý. Já jsem jako mladý student skutečně byl jedním z těch, co tady zakládali mladé evropské federalisty, ale s tou federací jsme byli opatrní. My jsme říkali, my chceme silnou Evropu, užší Evropu a federace. To jsme si i s tím Bruselem, s těmi našimi bruselskými kolegy vyjasňovali, že to úplně není to, co chceme, ale silnou Evropu určitě ano. Podporoval jsem Evropskou unii. Tak to je. A myslím si, že mi to dost dlouho vydrželo, ale jednak tedy potom ta moje institucionální zkušenost mi ty věci trochu posunula, když jsem viděl, jak ty věci, jak ty mechanismy fungují, a jednak, jak se změnila Evropská unie. Prostě Evropská unie, do ní jsme vstupovali, je skutečně jiná než ta dnešní. Co je ten zásadní předěl, kdy jste si říkal, no ono je to, to je jako v té staré židovské anekdotě, jak umírá ten starý rabín a říká si, no něco ti prozradím.
všechno je jinak. Víte, já bych řekl, pro mě třeba důležitý předěl byla ta migrační krize, kterou jsem vlastně zažil v českých institucích, protože tam vlastně jsem zjistil, že ta Evropská unie jede jako buldozer. Bez ohledu na to, že my jsme v podstatě z velmi proevropských pozic argumentovali, vysvětlovali jsme naší pozice, říkali jsme, že to, co dělají, není dobré, a že vlastně i ty dohody, kteří dělali naši lídři s tím Bruselem, najednou přestali platit. Takže to byl určitý, to byl jeden moment. A druhý moment, který já považuji možná za ještě děsivější, on je to s tím spojeno, že Evropská unie objevila jakési pseudohodnoty a říká, že se stává hlavním ochráncem evropských hodnot. Ale to, čemu oni říkají evropské hodnoty, to s těmi tradičními evropskými hodnotami, jako je třeba svoboda projevu, jako je rodina, jako je v podstatě nějaký evropský způsob života, nemá vůbec nic společného. Dneska, když vidíte ty takzvané hodnotové spory, tak to jsou spory, které má Brusel s Varšavou a s Budapeští. A Varšava a Budapešť brání evropské hodnoty. Ne ti lidé v Bruselu. Takže tohle myslím, ale to v roce 2004, když jsem mluvil o nějakých hodnotách, tak jsem mluvil o demokracii, že ten stát má mít demokracii, že má mít právní stát. Dneska je to opačně. Používáte také terminus technicus kontaminace liberalismem. To mě velmi zaujalo a velmi se mně to líbí. Víte, to je prostě, pokud demokracie má fungovat, tak je postavena na nějakém sporu. Jo? Sporu, který je institucionalizován. Jo? Není to spor, kdy se mlátíte po hlavě a střílíte po sobě. To je ta občanská válka, když demokracie nefunguje. Ale máte tu spor vlastně a můžete tomu říkat pravice, levice, můžete tomu říkat zelení, modří, můžete tomu říkat A, B, to je úplně jedno. Ale že jsou tu nějaké dva póly, dvě síly a ty spolu vedou spor a demokracie umožňuje prostě vždycky ukázat, která z nich je momentálně silnější, která má tu větší podporu ve společnosti a dají možnost tu společnost tímhle způsobem řídit, jo? Vládnout. No a pak, a to je mnohem, a to je ještě důležitější, tu druhou nechává působit. A dává jí možnost zase, když tak vystřídat tu první. Jo. Ale to teďka nějak moc nefunguje. No a teď se dostávám k tomu liberalismu. Liberalismus tohle ruší totiž. Jo, my jsme v té druhé polovině 20. století zažili to, že ta ideologie liberalismu infikovala pravici i levici. Právě tou jednou ideologií, to je ta, která dnes vládne, a ona ten spor ruší. Ona ruší základní spor, na něm stojí demokracie a říká, tady je správná ideologie a ti ostatní, kdo tuto ideologii nevyznávají. Jsou extremisté, to jsou dezoláti. Extremisté, dezoláti, populisti, fašisti, nacisti. Cokoliv, co si vymyslíte. Takže ona ruší to, na čem je postavená demokracie. Takže vy máte dnes liberální levice, liberální pravici, ale oni jsou v podstatě nerozlišitelný. Jo. To, co se sešlo v tom podivném útvaru Fialovy vlády, to je jakoby liberální levice, patrně piráti, že jo, liberální pravice dnešní ODS. To je samozřejmě výsměch. Ale pozor, to není nějaká česká kuriozita. Tohle je evropský mainstream. Takhle dnes vypadá Evropa. A proto musíme, pokud chceme skutečně, pokud máme obavy o demokracii, a já je mám, tak musíme tu pravici a levici očistit od té liberální nemoci. Také s tím souvisí to, co vy někdy uvádíte, nebo říkáte, že lidská práva nepatří do zahraniční politiky. Vůbec ne. Proč? Vůbec ne. Podívejte, zahraniční politika, podstatou zahraniční politiky je kompromis mezi, hledání kompromisu mezi společnostmi, které jsou radikálně odlišné. Jo, tak to bylo vždy, prostě Francouzi se domlouvali s Peršany, domlouvali se s Osmany, už v tom nějakým 15. 16. století, v 19. století prostě zase i ty evropské státy byly rozrůzněné. Na jedné straně jste měli carské samoděržaví, na druhé straně liberální Anglii, mezi tím někde Prusko a Francii. A oni byli schopni najít kompromis a řekněme mírnit to napětí, mírnit války právě proto, že respektovali jeden druhého ve své vnitřní politice. Říkali, my se něco dohodneme spolu, jak prostě udržet mír, ale to, jak si doma vládnete, do toho my vám samozřejmě, do toho nikdo nikomu zasahovat nebude. Protože to byla zkušenost totiž 30-leté války. Před 30-letou válkou prostě, ta souvislost je, že katolíci a protestanti se začali prostě vybíjet, právě protože katolický prostě panovník říkal, já přece nemůžu snést, aby v mém sousedství byli protestanti, a protestanti zase říkali, proč by oni měli být katolíci. No a v tom roce 1648 se dohodli, ne, tyhle věci, jaké bude mít kdo vyznání, to je prostě vnitřní záležitost a my se musíme dohodnout o míru. No, v okamžiku, kdy vezmete lidská práva,
tak je toto nový náboženství. Vy začínáte říkat, že všechny ty vlády mají respektovat nějaký katalog lidských práv a pokud ho nerespektují, tak je to důvod pro vaše vnitřní zasahování. Tím ten systém, vaše zasahování do vnitřních záležitostí, tím ten systém obrovským způsobem destabilizujete a tím vlastně vytváříte permanentní konflikt, který nemá jednoduché řešení, protože jediné řešení je potom změna režimu, že ten silnější bude měnit ty slabší režimy. Když to teda přeneseme do současnosti, tak s tím tedy souvisí všechny ty barevné revoluce. Přesně tak. Arabské jaro, čož ovšem výsledkem je zničená Ukrajina, Severní Afrika. To jsou děsivé věci. Právě, že tato vznešená myšlenka se stává nástrojem té nejďábelštější destabilizace. A to, co se stalo na Blízkém východě, to, co se stalo v Severní Africe, to, co se děje ve východní Evropě, s tím souvisí. Že prostě ti ideologové jsou tak přesvědčeni o své pravdě, jako byli prostě svého času ti nejrůznější misionáři, a pokud zůstalo jen u misí v pořádku, ale pokud prostě tam k těm misím prostě přišly ozbrojené síly, tak to jsou věci, které mohou vést ke katastrofám. Zejména tady je totiž také podstatný to, že ty státy, které dnes nevyznávají ty západní lidská práva, mají už dost síly na to, aby se bránili. Což třeba v 90. letech a předtím neměli. Teď tu sílu mají. Pro mě vlastně byla taková iniciační cesta, když jsem procestoval Čínu, a najednou jsem viděl, jak to tengovo léčení komunismu kapitalismem, jaké to má obrovské výsledky. A zároveň, že vlastně ta Čína si jde svojí cestou, se svojí císařskou, i tou komunistickou, konfuciánskou tradicí a má to výsledky. A pak si pustím tady televizi a Mladý Železný mě tam pokaždé, když zmiňuje Čínu, říká komunistická Čína. Ale jako... Čína je všechno možné, určitě je to autoritativní režim, ale určitě to není komunistická země v tom klasickém slovu. Určitě není komunistická v tom smyslu, jak mu rozumíme my. Jo? Protože sami Číňani tomu říkají oficiálně čínský socialismus s čínskými rysy. A je tam přesně všechno, co jste řekl. Jo? Najdete tam to konfuciánství, najdete tam nějakou čínskou tradici, která je skutečně čínská, najdete tam něco z taoismu, najdete tam i ten socialismus, najdete tam spoustu kapitalismu. Jo? Ale co je možná podstatné, je právě to, co jste také už zmínil, ona je to čínská cesta. A prostě kdo ze západu má Číňanům říkat, jak si mají vládnout a která z těch práv mají být důležitější a která méně důležitá. Jo, tohle je úplně scestná myšlenka. Myslím si, že lidé, kteří jdou do té Číny s otevřenýma očima, aby ji vnímali a ne už s tou mřížkou, kde hledají jenom nějaké ty zločiny, tak tohle pochopí. Jo, tohle pochopí, ale je pravda, že to, co dělají veřejnoprávní média ve vztahu k Číně, tak to je ukázkový příklad takové té černé propagandy. Jo? Něčeho, co skutečně dokáže vymít mozek těm divákům. A lidé, kteří nemají možnost se tam podívat, tak samozřejmě tomu celkem bezelstně pak budou věřit. Pojďme z Dálného východu zpátky do střední Evropy. Středoevropský prostor, to je, Petře, vaše velké téma. Bylo dobře, že se rozpadlo to Rakousko-Uhersko, nebo když to pojmeme takhle historicky. Já si myslím, že já to vnímám mimo dobře, špatně, já to vnímám nevyhnutelně. Bylo to nevyhnutelné. Tehdy to bylo nevyhnutelné. Bylo to nevyhnutelné, protože ta monarchie nebyla schopná reformy. Jo? Víte, já se teď trochu podobně dívám na Evropskou unii, jo? Protože ta Evropská unie, přes to, co o ní dnes víme, přinesla spoustu dobrých věcí. Jo? A některé té dobré věci přetrvávají. Vlastně to nespochybňujeme ani my, euroskeptici. Jo? To znamená, tam je fakt dost dobrých věcí. Ale bohužel ten systém, tak jak dnes stojí, je podle mého názoru nereformovatelný. To znamená, my budeme teď vyčkávat, my budeme čekat na ten rozpad. Jo. To znamená, a tak jako bylo asi nesmyslný mluvit o rozpadu Rakouska v roce 1905, možná ještě v roce 1918 už to byla realita. Tedy ta rakouská monarchie byla neschopná reformy a proto musela zmizet. A pak to otevřelo prostor. Jo? Prostor novým věcem, novým příležitostem. Myslím si, že československá státnost, já ji osobně považuji za obrovský výdobytek. Jsem na to hrdý. A myslím si, že zase bez rozpadu Rakouska-Uherska by nebyla. Na druhou stranu samozřejmě ten rozpad nás přivedl před obrovské geopolitické úkoly a katastrofy.
Z některých na východě. Z některých jsme si velké poradili. Velké ruské samoděržaví. No, a pak Německo na západě. A Německo na západě. On to říkal Palacký, že? To byl ten jeho argument, že když prostě to Rakousko zmizí, tak jako tady vznikne nějaké vakuum, které obsadí buď Německo nebo Rusko. Jo, to znamená, to ten Palacký viděl. No a není tedy dneska tou správnou cestou, abychom přece jenom ten středoevropský prostor nějakým způsobem opečovali? Já myslím, že pro mě to je vlastně zase, já i na tu střední Evropu se nedívám že by to byla nějaká moje emocionální vášeň. Jo. Prostě je to nutnost, je to sousedství. To znamená, vy i když souseda třeba se vám nemusí líbit, něco se a neříká, říkáte si, on je nějaký divnej, tak v něčem prostě je to soused a vy s ním musíte vycházet. A vy tohle nemusíte řešit s lidma, kteří žijou na druhém konci obce nebo kteří žijou v jiných obcích. To znamená pro nás, střední Evropa je prostě úkol a úkol každé vlády bez ohledu na to, jaká je udržovat co nejlepší vztahy s každým z našich sousedů. Co všechno byste tedy tak zařadil? Já jsem řekl sousedů a řekl, to není úplně přesné, protože já bych mluvil o širším sousedství. To zná samozřejmě, jednak máme vyšegrádské sousedství. To je jasné, ale myslím si, že to může být širší. Ale myslím si, samozřejmě. Je to pořád v těch hranicích toho bývalého? Já bych šel i dál, než bylo bývalé Rakousko. To zná samozřejmě Slovensko. Mimo Vyšehrad Rakousko, jo? Aby jsme nezapomněli, to je samozřejmě, že? To je soused. Ale pak jsou to jižní sousedi Rakouska, Maďarska. To znamená, máme tam Slovinsko, Chorvatsko, máme i Srbsko. Já si myslím, že Srbsko je součástí střední Evropy. Rumunsko rovněž. Nebylo součástí Rakousko-Uherska, nebylo. Ale dneska? Geopoliticky to tak je. Navíc je to prostě stát, který je slovanský a my bychom to slovanství neměli úplně, nemá cenu ho heroizovat. Největší slovanská říče bylo Rakousko. Bylo to tak. Nemá smysl ho heroizovat ani demonizovat. Prostě, ale je to určitá vazba. Je to i mentální vazba. Jo? Tyhle jazykové vazby prostě něco znamenají. Takže Srbsko sem patří a samozřejmě kam dál na Balkánu trochu záleží i na těch státech a společnostech, jak se orientují. Jestli cítí tu orientaci, tak bychom je od toho neměli odrazovat. Ale to minimum je vlastně, řekněme, Vyšegrad a jeho jižní sousedi. Jo? A to už máte poměrně silný celek. Takže i Polsko? Polsko tam patří, samozřejmě Polsko tam patří, ale Polsko samo si to musí rozmyslet, jestli chce být tedy jedním z těch středoevropských států, nebo jestli chce být nějakou exkluzivní východoevropskou velmocí. Jo? A v polské historii máte obě možnosti. No, momentálně mám pocit, že Polsko chce být vojenskou supervelmocí. Polsko má ten plán, že chce být vojensky nejsilnějším státem na kontinentu. Což já chápu, proč to chtějí, ale myslím si, že jejich ekonomika tohle nemůže ufinancovat. A otázka je, co všechno s tou vojenskou silou chtějí dělat. Protože já si nemyslím, že by Kreml chtěl obsadit Polsko. Že by Kreml skutečně zvažoval invazi do Polska. Jo? A do Česka? To už vůbec ne. Jo? To už vůbec ne. Já myslím, že Kreml v podstatě nestojí o západní Ukrajinu, když už jsme u toho. Já myslím, že o to nestojí. Protože oni to konec konců. Tomu se dostaneme za chvilku. Oni konec konců měli obrovské problémy po roce 45 to ovládnout ten prostor a vědí, že prostě je to problém. Jak by se to dalo institucionalizovat? Já myslím, že v této chvíli je potřeba. Ta střední Evropa. Výhledově bych to viděl jako konfederaci. Výhledově jako konfederaci, nikoli federaci. Nicméně už teď bychom měli začít připravovat prostě tu spolupráci. Jo. Tady existuje jedno sdružení, jmenuje se Svatovojtěžský spolek, který na tom pracuje. V říjnu bude v Praze mezinárodní konference, která tohle bude řešit. Takže to jsou věci, které na nich je potřeba pracovat, aby v okamžiku, kdy budeme zjišťovat, že ta Evropská unie prostě se skutečně odvrací od toho, co potřebujeme a navíc sama se dostává do těžkých krizí, abychom nezůstali v tom geopolitickém vaku, které by pro nás bylo zničující. Jak do toho čerstvě zapadá ten útok prezidenta Pavla na možného vítěze slovenských voleb Roberta Fica a jeho stranu? Já považuji za nehorázné, aby prostě český prezident tímto způsobem zasahoval do slovenské politiky, aby prostě obviňoval z něčeho mnohonásobného úspěšného premiéra Roberta Fica. Držitele nejvyšších českých vyznamenání. Držitele Bílé hlava. Které dostal za upevňování československých vztahů. Fico byl velmi obratný diplomat. On nejenom, že udělal velký výkon v československých vztazích, ale vemte si i v těch slovensko-maďarských, které jsou mnohem těžší. A myslím si, že z té rozmíšky, z toho konfliktu se ukázalo, kdo je státník.
Jo. Zatímco Pavel prostě se choval jako aktivista, tak prostě Robert Fico řekl, že to bude považovat za nedorozumění. Hmm. A uvědomte si, to je člověk, který je v kampani, to zná, a v kampani se jede ostře. Hmm. A on i přesto to nezneužil k tomu, aby prostě řekl to, co bychom si možná řekli, by si ten pán na hradě zasloužil. Další velké aktuální téma, migrace. Vy říkáte, že to je řízená invaze. Je to invaze, která do určité míry má tam ty prvky řízení, ale samozřejmě ten hlavní tlak je spontánní. To znamená, to jsou ti zoufalí Afričané, kteří chtějí do Evropy. Ale to, že ti pašeráci to celkem dobře dokážou zorganizovat, to je jeden prvek. A ten není ten nejvíce znepokojující. Mm-hmm. Ten nejvíce znepokojující prvek je, že oni mají v podstatě zázemí v Evropě. Oni mají zázemí v evropských elitách. Tam jsou nevládky, které mají svoje čluny, které mají svoje lodě, kteří se koordinují s těmi piráty, a ty nevládky jsou prostě podporované nejrůznějšími spolky, evangelickými církvemi z Německa, mají zelenou od části evropské elity. A oni chtějí zničit tu naši civilizaci, teď to není kompatibilní. Je to část evropské elity bohužel propadla takové představě, že migrace je pro Evropu nutná. Nejenom, že je nevyhnutelná. Máte lidi v Evropě, kterým se to nelíbí. Pardon, a to teda všechno to obyvatelstvo z Afriky přestěhujeme do Evropy? To je otázka pro ně spíš teda, jo. Ale vy máte mezi evropskými lídry lidi, kterým se to nelíbí a myslí si, s tím se nedá nic dělat. A pak tam máte lidi, kteří říkají, ne, ono je to dobrý. Ten tlak jde jednak z biznesu, protože říkají, my chceme přísun tady těch lidí do těch našich montoven. A pak je tu tlak taky, řekněme, ideologický. Lidi, kteří říkají, ta bílá Evropa už jako přežila, musíme se kreolizovat, musíme prostě se kulturně obohacovat, musíme být multikulty. A tyhle ty dva tlaky, jak od části biznisu, tak od části těch ideologů, to je velmi nebezpečná část současné evropské ideologie. No, já nevím, ale přece jenom mám z toho obavu, protože já vždycky říkám, že třeba to obohacení tím muslimským obyvatelstvem je, přirovnávám to ke koření, jako pokavať... Si opepříte trochu, tak si fajn. Si opepříme polevku trochu. Pokud to máte po lžičkách. Pokavať tady máme tu nabídku té exotické gastronomie a tak dále, tak je to fajn, ale v okamžiku, kdy tenhle ten živel překročí nějaké procento, no je to asi tak těch 10-15%, já tak, myslím, že tak už chce vládnout. Podívejte, je to tak, že v podstatě zatím v té střední Evropě jsme ještě na tom tak, že to tabasko si dáváme po malých lžičkách, tak ve Francii už ho pijí po půl litrech a nechutná jim. Jo? To znamená, tam to vidíte. Tam to vidíte. Děsím. Je to samozřejmě zničující, ale já proto se vracím tam, kde jsme začali. Já věřím, že ta demokracie se dokáže nakonec ubránit. Že prostě protože většina evropského obyvatelstva, naprostá většina evropského obyvatelstva to odmítá. Ale my musíme mít systémy, ale které... proč teda pořád volí ty strany, které... No tak ono, oni musí překonat to. Oni musí překonat tu manipulaci. Že ty strany, které prostě stojí za jejich zájmy, nenechat si vymývat hlavu, že jsou to fašisti, populisti, nacisti, všechno to, co jsme říkali. Že jsou to prostě ti lidé, kteří skutečně jsou schopni možná otočit to kormidlo. Že pokud budou volit ty takzvané demokratické strany, tak je to cesta do záhuby. Hmm. Čas utíká, máme tady poslední velké téma, ukrajinská válka. Já bych to uvedl citátem paradoxně z Karla Havlíčka Borovského. Nechoď Vašku s pány na led, neboť mnohý příklad známe, že pán sklouzne a sedlák si za něj nohu zláme. Moc pěkný výrok. Vlastně by mě nikdy nenapadlo, jak to na tu Ukrajinu strašně sedí. Mm. Jak v tom roce 2014 to bábení, Evropská unie a tak dále. Ale i teďka během toho válečného konfliktu. Jo, no je pravda, že Ukrajina se pustila do hry, která pro ní bude zničující. Myslím si, že ten Havlíčkův výrok dost dobře pěkně vystihuje tu situaci, která vznikla několik týdnů po té invazi, kdy Rusko a Ukrajina vedly rozhovory o tom, teda jak dál, jak to ukončit. A zdálo se, že je možnost dohody. Byla možnost vyřešit to autonomii toho Donbasu. Samozřejmě každé takové řešení pro tu Ukrajinu je bolestné. Problém je, že každé nové bude ještě horší. Hmm. Ale tam jde o to, kdo do toho hodil vidle. Že to byl prostě Boris Johnson, který tam prostě přijel,
patrně v koordinaci s Bidenovou administrativou, protože Bidenova administrativa zahájila velmi nebezpečný kurz právě v těch rusko-ukrajinských záležitostech a přesvědčili Zelenského, ať do toho nejde, že takový mír jednak oni nebudou moci garantovat a pokud a naopak, pokud se prostě Ukrajina dá do boje, tak bude mít veškerou podporu Západu. No a teď, když vidíte, že ta Ukrajina, když vlastně je zřejmé, že ta Ukrajina prostě nemůže dobít všechna ta území, která by chtěla dobít zpátky, tak ten Západ jako už začíná být z toho unavený. Říká, už nás to vlastně stojí dost peněz a vlastně možná by to, je jasný, že Ukrajinci mají ještě 4 měsíce do konce roku, už jim dávají tady ty termíny, že, tady ty deadliny. A pak říká, no a pak asi s tím, pak bude muset být asi něco jiného. A co? No, to, co je celkem zřejmé, bude to prostě něco, kdy to bude odrážet vlastně tu situaci na té frontě, že prostě Rusko kontroluje část těch území a aby Ukrajině byl vůbec ale umožněn rozvoj a obnova, tak ona prostě bude muset přijmout podmínky, které dneska považuje za velmi nevýhodné. Jo, protože jak obnovat Ukrajinu, když tam furt budou prostě lítat z Ruska nějaký rakety? Jo, to prostě nejde. A co český postoj? My jsme zase tradičně papežtější než papež. My jsme ti největší válečníci. Ten Havlíčkův epigram se týká nejenom ukrajinského postoje, ale i toho českého postoje. Prostě my se často vlezeme někam, kde bychom neměli být a nejenom, že tam jsme, my ještě ukazujeme, že jsme nejlepší ze všech těch, co tam jsou a že jsme vlastně, jak jste řekl, no, já bych ještě nejblbější. No. Možná nejblbější. No. Rozkol mezi Polskem a Ukrajinou, je to něco vážného? V této chvíli si nemyslím, že by to bylo něco definitivního. Jo, prostě je potřeba vzít v potaz, že v Polsku je volební kampaň. To, že polská společnost je unavená z té situace, tak to je pravda. Jo. To je sice pravda, ale na druhou stranu, řekněme, ten antiruský sentiment je v Polsku tak silný, že si nemyslím, že by se to zásadně měnilo, ale dávají tím Ukrajincům najevo, že si prostě vůči nim nemůžou dovolovat to, co si dovolují vůči jiným. Jo. Třeba to, co si dovolovali vůči Německu. Takže z tohohle hlediska je to spíš stanovování si vzájemných hranic v té komunikaci. Nemyslím si, že by to bylo o nějakém prostě konci polsko-ukrajinského partnerství. Poslední otázka nebo poslední téma, Svatopluk. Svatopluk je co? Svatopluk je spolek, jo, spolek, který jsme založili s Ilonou Švihlíkovou, Michalem Semínem a řadou dalších. Dnes už máme kolem 200 členů. A je to spolek, který právě chce propojovat lidi zprava i zleva. Jo, propojovat to lidi. Mě na tom zaujalo. Právě. To tady provozujeme také, že sem zveme hosty, kteří jsou jaksi na té pravolevé škále na levici, ale zároveň zjišťujeme, že co se týká jiných škál, že jsme na stejné straně. Ano. My se snažíme prostě, já bych to řekl takhle, propojovat lidi, kterým záleží na zdravém rozumu, který si ho nechali, ještě ten zdravý rozum, který vidí, že to, co se na ně řítí z těch oficiálních kanálů informačních, prostě je v rozporu se zdravým rozumem. A kteří si uvědomují, že pro levičáka, toho klasického levičáka, kterému jde o sociální spravedlnost a ne o ten progresivismus, tak pro něj vlastně není nepřítelem někdo na pravici, který je konzervativní. Ale že to je právě někdo v tom středu. Někdo třeba, kdo by chtěl úplně všechno privatizovat, kdo by chtěl prostě potom, kdo si myslí, že je potřeba neustále experimentovat se základními institucemi, s národem, s rodinou, že tento člověk je vlastně spojenec. Jo? A že vlastně i ten podnikatel umí být, že podnikatel, který rozumí tomu, co dělá, tak ví, že prostě s lidmi nemůže jednat jako s materiálem. A že má smysl pro sociální spravedlnost a má nějaké sociální cítění. Protože když ho nemá, tak přijde o ty lidi. Jo? To znamená, že takový to nakládání s lidmi, které je typické pro ty korporace a nadnárodní kapitál, prostě dobrý český podnikatel dělat nebude. Jo? Takže z tohohle hlediska, že pro tu levici, ta pravice, určitá část pravice je spojencem. A my v tom spolku děláme spoustu aktivit. My děláme výlety, kulturní akce, děláme politické debaty, ale jeden z těch cílů je prostě vysvětlovat lidi a navíkat je na to, že ta důležitá politická síla, která může nás vyvést z krize, nemůže přicházet z toho liberálního středu. Musí přicházet z těch okrajů, ale ty okraje musí spolupracovat. A pokud budou proti sobě, tak nikdy nic mít nebudeme. Petře, dneska to bylo velmi výživné. Jsem rád, že jste tu byl a doufám, že tu nejste naposled. Děkuji. Díky. Vážení přátelé, naším hostem byl profesor Petr Drulák.